fucking bugat! Jesus, Snoop team! Jesus! Fucking girl, go to kitchen! Wow, you're fucking new! Lag yeah, go new. To kitchen, go! Go to kid! You are kid, motherfucker! Your dad is... Vinícius, mama je potrá, to taky mu to neříkám. Go to kitchen, motherfucker! Don't say yes, go! Shut the fuck up, go play Minecraft! Fucking girl, go to kitchen, bitch! Suck me, suck my dick! Kitchen, go to kitchen, yeah! Tak to jsem si vzal osobně! Yeah, go to kitchen! Tankuje, tankuje. 29 minut, 20 minut. Proč? Tak on jako nikdo mi takhle nebude nadávat, jinak to takhle poletí. Mrkečku. To máš za to, vole, vybuj se tam to jeden. No, to je. No, tak když ty mě budeš urážet, tak proč nebych já ten mě neměl urážet? No, tak máš to říkat rozumně. No tak když mluvíš jako... No, protože to neumí hrát, že by. Wow, it's fantastic. Yeah. Jsem si vzal osobně tam to, ty vole, co mi řek, ten dement jeden pošahaný. Jak to ano, ti to nedá penalizaci, ale... Máš penalizaci? No, protože nemůže jít kompet. To nechce. Mm-mm.